dnešního videa, dnešního farmvlogu. Dneska voráme s tátou. Máme táta vorá 161 předkem a čtyřákem PHXem. A já vorám se 101, taky s předkem, jak jste si mohli všimnout. A se čtyřákem takovým neseným, nevím přesný označení. Ani nevím, jestli je na tom průštítek. Jestli kde by nějaký označení bylo. Určitě tam někdy nějaký byl. Ale... už tam asi není. Voráme po žitě. To docela blbě, kde je dneska hlína, písčito, kde by se dalo dobře vorat, tak bylo žito lehlý, takže se to úplně nevyzbíralo lištou a dost se to cpe. Jako třeba právě teď. Je to zase hrozně tvrdý, tam to taky moc nejde, takže není to úplně ideální, ale tak to se nedá nic dělat. Dneska máme, to musím podívat. Abyste věděli, kdy to bylo točený. Už zase. Taková klasika. Ani tu slámu neroztávám, aby se to zavoralo, protože ono se to stejně zase tam ucpe a zase bych to přenazoval dál, že už to prostě jenom takhle vystrčíme vždycky a nazdar.
Daj tu tvrdo, no. Jezdím na velkou jedničku. Někdy zajíc, někdy želva, záleží a kde. Táta jezdí dost podobně, akorát, že on má jenom 3 kvalty, že jo? Ale rychle jezdíme tak nějak stejně. Měla by se mít ještě teďkon špalda, takže se to bude připravovat sej. Asi se to bude i válet si myslím, vzhledem k tomu, jak je to tvrdý a dělá to hroudy. Uvidíme, co to udělá potom, až se to připraví. Máme zase ty tritikále. Ani nevím, asi jsem nic netočil, mám dojem, asi ne. Protože natočeno mám docela dost, ještě nemám vydaný videa ze žní, že jo. Takže jsem to ani netočil, protože těch záběrů a všeho je docela hodně. A úplně to teď s poslední dobou nestíhám stříhat. Zrovna hned vedle je biopás, který jsem oral na jaře přesně tady s tou soupravou. A dávám se někde nahoru, přesně nevím kde, jestli je to tady nebo tam, no nevím kde je ta karta, tak vám to dám do karty, ať se můžete mrknout, pokud byste to ještě neviděli nebo se chtěli podívat znova. Pokud máte někdo v sektoru nějaký dobrý rádio, tak mi můžete do komentářů doporučit. Po něčem se koukám, chtěl bych sem něco dát. Ale něco, aby to jako trochu hrálo, no. Ne žádnou. Nic jako, co by nehrálo moc dobře. Jednička už brzyčko bude mít prvních 100 motohodin u nás a celkově po generáce motoru a jiných věcí. Teď máme nějakých 97,4, takže stovka je za chvíli tam.
je to tvrdo, tak se ještě nezlomila ani jedna střížná pojistka. Čemu se docela divím, ale tak netrápí mě to, že jo? Právě naopak. No, děkuju za to, že jste dokoukali Farmlog až sem. Dejte určitě odběr, pokud ještě ho nemáte. A moje videa vás zaujaly nebo zajímají. Asi 90% lidí u mě nemá odběr. Podle statistiky. S tím souvisí to, že bych chtěl poděkovat za překročení hranice 700 odběratelů. Moc vám za to děkuju. Dejte like, pokud se vám líbilo video. Pokud se vám nelíbilo a chcete dát dislike, tak mi napište důvod, co se vám na tom videu nelíbilo nebo co mám zlepšit. Určitě pište nějaké svoje poznatky k videu, co zlepšit a tak podobně. Budu za to jenom rád. Určitě pište nějaké otázky. Všichni si je schovávám do videa, kdy pak je řeknu. Podívejte se do popisku. Zase někdy, možná vám ještě natočím, až budem jezdit za sebou nebo blíž vedle sebe, jsou tady jaký nějaký hezčí záběry. Tak jo, já vám děkuji, že jste sledovali a zase někdy. Čau.